Na zmíněnku číslo 1 se přistalo přátelské hnedování Mazáková na Karlu Vyšová. Pasová na Lutra Stala. Na zmíněnku číslo 2 rozhrává odklání Šutu Stanko Lutra. A na zmíněnku Lutra, velký kucí, kopnou se a opravdu se na všichni to číslo 2 nastupují Robert Vůz a Robert Vůz a Thank you.